Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vandou. Čus. Dneska tady máme po mega dlouhý době Tycoon vlastně pro dva. Budeme tady dělat s Vandou krásnou pizzu, ale řekla bych, že ji bude mít teda oba dva stejný, což jako nevadí. Ale když se takhle jsme, máme tady naproti nám pizzu, která je naše konkurence. Sice ji asi nedoženem, ale budeme musíme se snažit. Musíme je porazit. Budeme se snažit. Teda, jako, Maki, jakou máš pizzu ty? Já vůbec nevím, já jsem tady na začátek přidělal Free Tycoon, nebo Free Tycoon. Free mašinu, která dělá asi očividně salámovou. Se děláme okay. Salámovou ne! Pizzu. Už teď, týpek, Maki, vezmi si meč. Počkej, utíkám, už jdu zabíjet. Jo, je mrtvej. Krása, pomstila jsem dobrý, víš, ta konkurence, už nás chtějí tady odpravit, ty hrozný. Už nás chtějí odpravit, jo, až takhle. No, musíš pádem koupit volsy, rychle. Ježíši Maria, no teď mě zabil, to zase jako nemůžeš být tak rychlej, já se jenom teprve rozkoukávám. Z té konkurence musíš koupit volsy rychle, ať máme konečně nějakou jako obranu proti ním, protože ne. Ty určitě chceš, abych koupila volsy kvůli tomu, že já pak nebudu mít peníze. Ale tak jako tady jde o to, že jako já to kupovat nemůžu. Ty to stojí 5 kilo, chápeš, že já na to nemám? Já to kupovat nemůžu, protože to nemůžu kupovat. Přejdi přes tohleto. Dobrý, věřím ti. Je to červený, já jsem žlutý, ne žlutý, já jsem šedivej. To je úplně jedno, i tak vydělávám málo. Já už mám, hele, upgrader, koukni na ty pizzovi. Vidíš to? Já upgrader nemám. Proč on má upgrader, když vlastně on ho úplně k ničemu jako nepotřebuje? Nevím, ale to je fajn na jednu stranu, že každý má něco jiný, jo, vem si zase, že to je fajn. Začíná mě to pěkně štát. Dobrý, no je tak. Je 480, dobrý. Ty ale prdel, proč to stojí tolik? Já nevím, ale já už mám pěkný penízky, teda se přiznám. Super, já jsem na mizině. To je pěkně nefér. Proč mě to stojí takový mega obří prachy? 2000, 2500, 1000... 1300 a já už mudlaných 460. Už mudlaných, ježiši. No ale jako jo, je to pravda, no co si budem. Super. Fajn jinak vědět. Je zajímavý, že všude tady teda jsou samozřejmě věci jenom za Robuxy. Jako třeba ano. Tady nabízejí 5000 cash, to fakt kupovat nebudu. Nebo třeba double cash a vzadu extra dropry. No ty takových peněz do toho bychom museli dát, no ne, na to se kašlu. Třeba bych očekávala, to většinou v těch tycoonech je, pokud si dobře pamatujete, tak třeba padají z nebe, tady z červeného nebe, trochu to je právě, když jsem byl tvojí, já nevím, někde v, jak to říct, v dimenzi, kde se rozpadá atmosféra, no nic, takový ty krabice, který vám dávají právě peníze, čemi, nějaký bonusy prostě, a tady prostě úplný preče, jo, tady se prostě musíte spolehnout sami na sebe. No jo, no, jinak já už jsem koupil další věc zase, za 2000. Ale týpek jde zase sbírat vaše peníze, pojďme ho zabít. Tak ne, už to tak. Pacem! Zabijem ho! Dobrý, je moc daleko. Jo, no, utek. Počkej, jo, kamož jde, Maki! Ta zbraň je úplně na dvě věci, jo? Vyberte si, jaký jsou na dvě věci. Já nechci být prostá. Jinak chtělo by to, aby si koupila další volsy, protože já už zabít. Je teď kupu, vidíš to, já jsem to koupil, ale... Chápeš, že tohle to do high furt umíš přeskočit. Ale já to... Ichtilní, nebo já nevím. Ichtilní, to už nepřeskočíš, hele. Tak jo, přeskočíš nic, no, nic říkám. Dement. Sorry, no, ježišmarja, jak to mám vědět, bože můj. Kámo, čumkoliv já mám peníze, necelou tisícovku, stojí to 3000. Vidíš, zainvestuj do nás. Že já půjdu do tvý místnosti a začnu ti tam bombardovat, nebo nevím. Bombardovat? A jak momentálně bombardovat? V téhletý chvíli mi strašně chybí to, jak Vašek seděl naproti mě a já jsem po něm mohla házet věci. Ne, nic takového. To, určitě ti to nechybí, já to vím. Věř tomu, někdy mi to chybí, věř tomu. Ok, teď jsem koupil cestičku, aby si neříkala, že tady pro nás nic nekoupím. Cestička je nám úplně k houbám. Úplně k houbám. Ta ti nic neviděla. Ty stejně jak furt za náma můžou. No jo, a tak to ty musíš koupit ty volsy. Kupuješ zbytečný věci. Úplně zbytečný věci, bez kterých jsme se absolutně obešli. Pardon, Ježíš, no tak co mám dělat, no? Šetřit. Na užitečnou co? Věc. Já nevím, co tam máš. Já to nevidím. Já to nevidím.
Bože, za 4500 mám akorát tam boxed pizza, nebo za 6000 druhý patron, to je všechno. Takže já tady mám dohromady 4 položky ještě pořídit. Za 4500, za 2000, za 3000, dobře, 5 položek, za 1000, za 1300. A on po mně, dobře, mlčím. Já za to nemůžu, no. Teď jsem jako do háje koupila teda co? Sklo. No, ale už to nepřeskočej. Teď by to chtěl koupit za tu tisícovku, už jenom ty only door, nebo jak se to jmenuje, owner door. A už to nikdo nemůže k nám. Super. Ono aspoň kdyby bylo jako dobrý, kdyby teda, když někoho zabijete, že byste něco dostali, jako fakt dobrou sumu, tak bych chápala, proč tady teda jsou tyhle ty jakoby dveře laserový a tak. Přitom to nedává smysl, že jima můžeš projít jenom ty vlastně. Ale... No, nebudu se radši nad tím pozastavovat. Nedivím se. No, jdem si tady trošku dopřát, jo? Kupuju si tady teda zdelený přístroj, nevím, co dává. Jo. Tady to dává nějaký koření, nebo co? Nějaký zelený a červený ťupky. Ťupky. Počkej, ty vlastně ale nedáváš, nebo co děláš? Ty neděláš pizzu jako takovou? Ne, nebo co já dělám trojúhelníky. Osminky, nebo takhle, osminky dělám, než ne, teďka mám chuť na pizzu. Osminky yeah. A pak vlastně jak ketchup a nějaký zelený wasabi. Wasabi. To je jediné, co mě napadlo, co je zelenýho. Dobře, jinak já teda fakt už můžu jen koupit za 6000 teda druhé patro, takže já ho koupím. Jo, a... to bych taky chtěla říct. A třeba to nahoře bude levnější, nikdy nevíš. Věřím tomu, že ne. Mě by zajímalo, jestli ten tvůrce tohohle, toho tycoonu, jestli si to vůbec sám zahrál, protože by jinak přiznal, nebo by jinak, jak to říct, pochopil to, že to je strašně nutné čekat tady na ty peníze. Ne, že ne, teďka jsem říkala Vendovi, že bych si normálně pustila nejradši film, ale nemůžu, protože by byste tam pak slyšeli ten zvuk z toho filmu, což ne, že ne, řeknu vám, co bych si pustila, jo? Teďka jsme s Vendou začali koukat na Batmana, jo, to už máme celý teraz kouklý. Teďka jako Supermana, jo, takže teďka bychom se pustili na Batman versus Superman, jo, a prostě vy byste to tam slyšeli, jo, což by bylo prostě nepraktický, takže to je pěkně jako na prd, jo. To jako jo, no, jinak hele, máky, druhé patro, tada! Jo, máme tady tmu jak... Neboj, já to hned napravím, hned trajem, co naše teďka... tím už teďko v tvoji, máme světlo. Světlo, pojdiš, světlo, dobře, tak ne. Teďka jsem tady koupila nějaký upgrader. Jasně. A z toho našeho ketchupu a wasabi nám už dělá taky pizzu. Jako komplet? Ne. Aha. Osminku. Dohaj, jak je to možný? Víš, proč vlastně vyděláváš méně peněz? No. Protože ty děláš jen ty osminky. Dobré, ono. Tak to je celkem diskriminace, ne? Když já tady ty jako kupuju takový obří jako věci. To je celkem, jo, no. Diskriminace, já tady kupuju vlastně skoro úplně celý první patro, nebo tento přízemí. A prostě ne, prostě si řekli, ne, ty peníze dostat nebudeš. Jako, nečivil bych se. Ne, podle mě ty jako fakt ty, který prostě ty hrajou ty tycoony nebo takhle, tak, nebo když je tvořej, sakra, měla bys to zahrát. A říct, ty vogo, fakt je to nudný, jako to prostě jako nemůžeš. Já nevím, já bych třeba sama od sebe, kdybych jako měla dohrát ten tycoon, už říkám dopředu, dohrávat ho nebudem celý, tak já bych asi u toho nechtěla strávit, já nevím, třeba půl dne, kvůli tomu, že já tady takhle budu pomalu chrápat, ještě tomu, když se ten týpek sem jako dostane. Nepřipadáš si blbě jako s těma prachama zabíjet takovýhle nuby? Tak... No, jako jo, no, to trošku jako mimo, no, nepochopíš. Tak prostě já bych jako tady, mám ukážu, jak bych vypadala, teďka tam asi nevím, jak to udělám, ale to jedno. Já bych si tady položila takhle tu židli, něco si pustila film a čuměla a čekala. Jako, nevím, nepřijde mi to jako ok, že prostě to je fajn hra, u který, prostě nevím, dle mého názoru, hry mají být zábavný a ne nudný, u kterých chcete spát. Ne, že ne, už jsem to párkrát říkala. Vašek, když hraje vždycky nějaký tycoon, tak u toho usne. Buď u toho usne, když to hraje, nebo u toho usne na fera, když to stříhá. Pak tam lidi spí. On mi to párkrát posílal. On už tam se fakt... mi to dlouho nestalo. Takhle tam sedí a spí. Jo, už a... se to dlouho nestalo. Já tomu nechtěla věřit, ale on u toho fakt chrápe. I chrápe. Takže promiň, to je asi něco špatně, ne? Tak nepůjdete si zahrát jako hru, která je nudná, která vás nudí, tak to si nepůjdete zahrát. Neříkejte mi, že určitě, jo, prostě ne, i tak si to zahraju. I když to bude, nevím, na co čekáte, ne. Když po pár minutách vás to nebude bavit, nebudete to hrát, nebudete to koukat, kdyby to byl film nebo seriál, nebudete to číst, když je to knížka. Teda, když to není
Když to není čtenářský deník, který potřebujete, stejně taky nečtete, to obšlehnete někde. Jo, co si budeme, kdo četl? Teďka v jedné hře, kde jsem už přes 2 roky v jednom cechu, tak teďka tam zrovna, tam jsou 2 maminky s dětma tam hrajou. A akorát tam teďka psali, ale nechceš nám napsat čtenářský deník, mě už to nebaví za něj psát. A ona, jo, tak mi napiš co, já to zapíšu. Tak dobrý. Takže prostě maminky píšou čtenářský deníky za svoje děti. Protože rádi čtou, jo, tak jako to zase chápu. To si budeme ono většinou ty knížky, který doháje jsem něco koupila. No jako máte přečíst, tak jsou úplně jako si říkáte, proč musíme číst takovýhle kraviny, které jsou strašně nudný. Dobře, možná je to zajímavý z hlediska literárního, ale ne z hlediska, že by tě to mělo bavit. Navíc většina těm dílům absolutně nerozumíte, protože vám to nikdo nevysvětlí, jaká tam je ta myšlenka, jakou tu myšlenku ten autor chtěl sdělit, což je asi nejvíc důležitý. Kdybyste to možná věděli, tak vás to bude bavit. Jinak absolutně takový to, přečti to, napiš, o čem to bylo a čus. Nejhorší, co je prostě. To nepochopím po takových letech, co obecně tohleto je, nebo co vůbec zadávají. Bullshit. Maky se nějak rozpovídala. Maky se rozpovídala, že už jsem úplně vyšťavená a musím se napít. Ne, tady, kupuju poslední vlasy v tomhletom patře. Teoreticky bych to měla mít teda všechno koupený. Doufej, já kupuju už první věc nahoře. Ne, tady ještě je nějaký Magic Spice. Za 10 000. Na to nemám. Okej, okay. A nemáš něco nahoře? Nevím, já se nekoukal. Něco tady je, nějaký druhý konvejer za 5 litrů, hele. To je moc drahý. Tak za, lepší jich za 10, ne? Ne, ale tak za chvíli budu mít 10, já to koupím. A je to i pro tebe, podle mě to bude nějaký upgrader nebo něco takový, jo. Teda budu v to doufat. Jestli to bude nějaká kravina, tak maně končím. Prostě končím. Máme krásných 10 000. Takže jdu koupit ten poslední věc, jo, a celkem mě zajímá teda, co to bude. Dobrý, je to opravdu nějaký upgrader, takže bychom měli dostávat více peněz, což je celkem pozitivní. Máš tady byl kokos, nebo co to sakra bylo? Kokos? Já nevím, já tady vyrábím jako celý, jak to říct, celý motorky s tou pizzou. No já jsem neříkal taky něco podobného, jako koupila, a zase nevím, tady byl nějaký kokos, nebo co to bylo. Hej, tady, fakt jsem tam, se tady něco objeví a vypadá to jako kokos. Kokos. Počkej si chvilku, ještě chvilku, vidíš? Jo, ne, to je ze zhora. Tak to je nějaká placka. Já jsem tam nahoře něco kupoval, jak se to jmenuje, počkej, to musím vylézt. Podle mě jste najednou jim to těsto asi, no, ne, to je pizza, jenom se to otočí. Aha. Prýže, kokos. Ale tak ono to tak vypadá. Vážně to stojí 10 000. No. To nemá vůbec smysl kupovat. Sice jo, možná se jako posouváte, jo? Úplně to k prdu. No prostě, jednoduše Maki by řekla, že tahle ta pizza není moc dobrá a takže asi už nic kupovat nebudem. Ne, já chci ještě pořídit ten první konvejer, jak to nevypadá tak blbě, přiznám se. Ale jinak to je hrozný, tady čekáte na takový velký prachy. Dobře, teď už to trošku víc vydělávají, ale furt to není ono. A sadím se, že když už máte nějaký několikátý patro, tak jste v řeči, protože co si budeme, tyhle ty dělají 3. patro a končej, je to možný? Ale já to chápu prostě, Maki chce mít svůj vlastní kokos. Dobře, máte jenom 3 patra, tak to vůbec. Ale druhý máte teda, budeme tady čumět k sousedům, jo? Musím to obšlehnout. Druhý patro, dobře, máte tam těsto, vlastně tam, jo, dobře, dáváš tam jenom těsta. Pak tam máš zase, ticho. Pak tam máš opět ty motorky s tou pizzou. A 3. patro je úplně o ničem. Takže koupíme poslední konvejer. A jinak na to co? Dlabeme. Ano. Dlabeme na to, protože to není ničem zajímavý, jo. Musí se nechat, co mi přišlo zatím nejvíc zajímavý tycoon, který jsme kdy hráli, tak byly ty mořský pany, pokud si to pamatujete. Ty byly fakt jo, zajímavý. Jo. A nebo jak jsme měli takový ten Evolution tycoon, ten byl taky dobrý. Jo, ty doby, myslíš. Jak jsme měli středověk, starověk, nevím, jak to jde po sobě, prostě vláda za krále klacka, pak už to bylo lepší, pak ještě něco a pak byl mimozemšťaním. Chápeme. Tak ten byl taky dobrý, to je pravda. To jsme vlastně tam měli, myslím, že i 3 díly, protože to na nás fakt bavilo a chtěla jsem vidět, jak to vypadá prostě do konce. Takže lidi, já to tady končím, dobře, tak je to pizza, není to těsto. Ale... Kokos. Já doufám, že se vám líbil tento tycoon s pizzou a zároveň s kokosem.
ale dál to rád nebudem. Vlastně jsme o nic moc nepřišli, teďka už vlastně dělám úplně to stejné, co Václav, jo, vidíme to tady. Akorát pak bychom si tady pořizovali skiny a tak. A úplně skiny, úplně k ničemu. Vlastně proč budete někoho zabít, když vlastně nedostanete nějaký bonus k tomu, jo. Takže úplně k prdu. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Choose.